Stovky let byl děčínský zámek výstavním šlechtickým sídlem i místem, které inspirovalo umělce. Stačilo ale jen několik desítek let a zámek se změnil k nepoznání. Zazděné dveře, nápisy v azbuce a přezdívka Žumpa. Tak dopadla kdysi honosná rezidence na severu Čech, kterou skoro 23 let obývala sovětská armáda. Na hlavním zámeckém nádvoří byly bradla, byly tam cvičební prvky, byly tam zazděné dveře. Jak málo stačí k tomu, aby se z kouzelného nádvoří stal buzerplac. Z romantických soch obludy schapadly a z knihovny plné vědomostí tělocvična. Vydejte se s námi do Polabí, na zámek, který se stal kasárnami a poté opět zámkem. Dnes si dokážeme představit, proč právě tady skladatel Frédéric Chopin napsal valčík Azdur, kterému se také říká děčínský valčík. A když zdoláme zdejší schody, tak nás napadne, že možná právě tady získal inspiraci pro své celoživotní snažení zakladatel Sokola Miroslav Tyrš, který právě tady strávil první 4 roky svého života. Historie děčínského zámku je zkrátka dlouhá a slavná, ale najdeme v ní i temná a ještě temnější období. A to nejtemnější přišlo po roce 1968. Když totiž po invazi v srpnu 1968 hledala sovětská armáda objekty, které by jí mohly sloužit k trvalému, nebo jak se tehdy říkalo, k dočasnému umístění posádek, místa, kde by bylo možné zřídit kasárna, byty pro důstojníky a další armádní zařízení, většinou zabrala objekty Československé lidové armády. A to byl nejspíš i důvod, proč se okupační vojska zabydlela tady na děčínském zámku. Jenže ani Československá lidová armáda není první, která si ze zámku udělala kasárna. To jsme to vzali tak trochu od konce. Pojďme si to vyprávět hezky po pořádku. Už někdy koncem 10. století vzniká na skále nad řekou Labe dřevěné hradiště. To ale nemá sloužit jako šlechtické sídlo. Jde o stavbu, která má chránit labskou obchodní cestu a dohlížet na to, že bude správně vybíráno clo. Jak ale známe i z pohádek, dřevo není úplně ideálním stavebním materiálem pro fortifikační stavbu. A tak je za vlády Přemyslovců dřevěné hradiště nahrazeno kamenným hradem, který patřil rodu Wartenbergů. No a jak je to snad na všech hradech a zámcích, střídali se tu další a další rody, hrad byl přestavěn na zámek a jeho majiteli se v roce 1628 stali Thun-Hohensteinové. A zdálo se, že Thun-Hohensteinové tady už vydrží navždy. Jenže ono navždy trvalo jen 304 let. Všechno zhatila první pozemková reforma. Nový stát se totiž rozhodl, že nejlepším způsobem, jak získat majetek a vliv, je zásadní změna ve vlastnictví půdy. Církev nebo šlechta tak měli přijít o většinu svých majetků a tedy i svého vlivu. Jenže to, co na papíře vypadalo, řekněme vlastenecky, to se v praxi ukázalo jako velmi problematické. Bez pozemků totiž nebylo možné udržovat velká hospodářství, jejich zaměstnance a konec konců ani další majetky. Bývalí vlastníci půdy se tak nadále nemohli starat o rozsáhlé komplexy budov a začali zámecké areály prodávat. No a to byl přesně i osud děčínského zámku. Děčínský zámek prodává rodina Thun-Hohenstein v roce 1932 z důvodu, že pro ně už byl neufinancovatelný, byl opravdu velký vliv, v tom se hrála samozřejmě pozemková reforma. Thunové zámek prodávají 1932 a zámek se mění na Tyršovy kasárny 1. října 1933.
Kasárna tak byla pojmenována po slavném rodákovi, jenže jméno samotné ze zámku vojenský objekt neudělá. Nejprve tak museli zmizet i zbytky historického mobiliáře, protože prachové peřiny nebo intarzované stolky se pro vojáky nehodí. Z menších pokojů se staly kanceláře, ve větších se objevily železné postele. Samotný zámek ale alespoň zvenku zůstával relativně nezměněný a místní si zvykli, že místo zámeckých pánů sídlí na zámku páni vojenští. Asi nijak zvlášť nepřekvapí, že když potom přišla druhá světová válka, tak jedny vojáky vystřídali vojáci jiní. Místo Čechoslováků tak obsadili kasárna Němci. No a po osvobození se situace opět otočila a Němce vystřídali pro změnu Čechoslováci. Už za války k žádným větším opravám zámku nedocházelo. Němci měli přeci jen trochu jiné starosti a podobná situace byla i po válce a na zámku to začínalo být už pomalu znát. Když se po několika letech změnila Československá armáda na Československou lidovou armádu, znamenalo to pro zámek pouze to, že se objevilo několik pěticípých hvězd, ale jinak nedošlo k žádné zásadní změně. I když lidová armáda nebyla zrovna ideálním správcem, tak ale rozhodně nebyla tím nejhorším. Ten měl totiž teprve přijít. Sověti nejprve na zámek umístili ještě v roce 1968 protiletecký prapor, ale nakonec se rozhodli najít pro objekt trochu jiné využití. Zatímco protivzdušná obrana nebyla u hranic s východním Německem žádnou velkou prioritou, konec konců na německé straně hranice měli Sověti posádek víc než dost, tak velkým problémem byla pro Sověty v Československu nulová vybavenost jejich vlastními základními službami, jako byly třeba armádní polikliniky nebo nemocnice. Využívání zdravotnických zařízení Československé armády totiž nepřipadalo v úvahu. Sověti v prvních letech okupace, asi celkem oprávněně, naší armádě nijak zvlášť nedůvěřovali. No a krom toho poslední, co chtěli, bylo, aby se sovětští a českoslovenští vojáci nekontrolovatelně setkávali. Stejně tak jako jinde, tak i v Československu si tak Sověti rychle vybudovali vlastní infrastrukturu a za oběť této snahy padl právě mimo jiné i Děčínský zámek. Tak určitě to mělo význam v té kapacitě toho, že se tady může ubytovat vlastně hodně vojáků. Celý vlastně to severní křídlo sloužilo pro ubytování sovětských vojsk, zároveň to zázemí a zároveň to, že to místo mohli vlastně odizolovat a zavřít. V roce 1969 je v Děčíně umístěn zdravotnický prapor a zdejší nová vojenská nemocnice léčí sovětské vojáky od Bohosudova u Teplic až po Ralsko. Jenže udělat ze zámku, potažmo z kasáren, zdravotnické zařízení sovětského typu, to nebyla žádná legrace. Podobně jako šlechtické rody v minulosti, se tak i Sověti začali věnovat stavebním úpravám. Na rozdíl od šlechtických rodů, ale o zvelebení zámku nemůžeme mluvit ani náhodou. Chmelnický, asi Chmelnický tady původně bylo. Tohle je zřejmě to nejmenší, co tady po Sovětech zůstalo. Pár nápisů je ale dochovaných, aby připomínali i tuto epochu zdejších dějin. Zámek se definitivně uzavřel místním, takže nikdo nemohl obdivovat, jak tu armáda našeho východního bratra hospodařila. Paradoxem přitom bylo, že celý provoz platil československý stát. Údržba zámku se konkrétně platila z peněz vojenské správy v Litoměřicích a okresní národní výbor v Děčíně pro změnu přispíval na bojovou a politickou přípravu celkem 700 tisíci korunami ročně. Dodejme, že za 700 tisíc korun československých jste si v roce 1968 mohli koupit třeba 12 nových škodovek. Vojáci si začali dělat úpravy venkovních i vnitřních prostor. A protože u Sovětů vždy platilo, proč za něco platit, když máme spoustu živé síly, tak si úpravy prováděli své pomocí. A podle toho to taky vypadalo. Některé dveře tak občas zazdily, jiné naopak vybouraly.
občas někde natáhli elektřinu nebo vodu, aby ji později natáhli jinudy. Bouralo se a stavělo zkrátka podle toho, jak koho zrovna napadlo. Zvláštní kategorií potom byla výstavba toalet. Stejně jako na jiných místech Sovětského svazu, i tady vyhrála levnější varianta tureckých záchodů, ovšem bez jakéhokoliv soukromí. Většina toalet tak zkrátka vypadala jako řada děr vedle sebe, bez jakékoliv zástěny. Bylo to nepochybně funkční, ale zažít by to chtěl nejspíš jen málo kdo z nás. Zatímco dnes jsou všechny dveře buď pečlivě restaurovány, anebo alespoň nahrazeny věrnou replikou, tak za Sovětů tohle nehrozilo ani náhodou. Když se tak nějaké historické dveře rozpadly, tak byly zkrátka nahrazeny dveřmi, které byly zrovna na skladě. Některé dveře tak byly plechové, jiné těžké kovové, někdy vypadaly jako vchod do sídlišní samoobsluhy. Třeba u jídelny se tak sice dochovaly původní historické dveře, ale protože šlo o jídelnu, tak do nich vojáci vyřezali výdejní okénko. A potřebám zámeckých pánů musela pochopitelně odpovídat i výzdoba. Ta se sice od dob Československé lidové armády příliš nezměnila, jen ji bylo o něco víc, byla větší a výraznější. Nechyběla tak velká rudá pěticípá hvězda zavěšená na zdi, ani řada dalších menších hvězdiček na nástěnkách nebo na cedulích s propagandistickými nápisy. Ani to ale zdaleka nebylo všechno. Vojáci zazdili jeden průchod mozaikou, na které je srp a kladivo a sovětská hvězda, tak jsme se tak jako vlastně nad tím pozastavovali, co za umění. Ale zase já tvrdím, že je to součástí té historie zámku, takže my tady máme dochovaný vlastně fragmenty z této mozaiky a dodnes je teda návštěvníkům ukazujeme a ukazujeme zároveň, kde to bylo. Sovětští vojáci se většinou v kasárnách strašlivě nudili. A tak bychom tady kromě mozaiky našli třeba i různé nástěnné malby. Jakákoliv činnost byla zkrátka dobrá a velitelé většinou podobné aktivity vítali. Vždy totiž platilo, že není horší voják než ten, který se nudí. To byl i důvod, proč v každých sovětských kasárnách byly různé cvičební stroje. Kdo cvičí, ten nevymýšlí hovadiny. No a zámek skýtal řadu možností, kde takovou tělocvičnu vybudovat. Největší zdejší sál, který byl původně knihovnou, ale dnes je třeba ideální na plesy a další společenské události, tak byl vybaven brankami a ribstolemi. Tělocvična byla v největším sále Děčínského zámku, dnes je to takzvaný knihovní sál, kde byly nainstalované proti sobě dokonce branky anebo koše na basketbal. Protože ale vnitřní tělocvična nikdy nestačí, tak tady nechyběla ani klasická venkovní posilovna. Tu Sověti vybudovali na nádvoří, které zároveň sloužilo jako takzvaný buzerplac. Nádvoří ale mělo ještě jednu funkci, sloužilo totiž jako kuřárna a stromy, které kupodivu přežily všechny armády, byly používány jako přístřešek a popelník zároveň. Pod tis chodili důstojníci, zatímco mužstvo se tísnilo pod bukem. Zatímco některé přestavby byly sice děsivé, ale lze je ještě nějak pochopit, tak úplně nejhůř dopadla umělecká díla. Když totiž došlo například k poškození soch, které jsou alegorií řek Labe a Ploučnice, které mají v Děčíně soutok, rozhodli se vojáci, že sochy opraví. To, co z nich vzniklo, bylo ale spíš než romantické alegorii podobné invazi z vesmíru. Sochy byly před Medvědím příkopem, vlastně před tím hlavním vstupem na hlavní zámecké nádvoří. Vojáci je ničili, stříleli na ně, zároveň si je přemalovali, asi se jim zdály málo barevné a když jim upadla ruka, tak v rámci zřejmě jejich uměleckého dojmu nebo umu, tak jim ty ruce dotvořily ze sádry nebo z betonu, takže možná, že to mohlo vypadat a vlastně ty fotografie z té doby jsou dochované jako chapadla. Snad úplně nejhůř dopadlo 18 skleníků, které stávaly ve zdejších zahradách. Skleníky totiž vojáci vyhodnotili jako zbytečné, zbořili je a místo nich vybudovali garáže
pro vojenskou techniku. Místo orchidejí tak tady stály uazy. Místo hnojiva do země vytekla hromada oleje, benzínu a nafty. Benzín, nafta a další ropné látky ale nejsou možná to jediné, co zdejší země skrývá. Co se tady našlo před 3 lety, což není tak dlouho, při rekonstrukci 4. terasy, tak se našly už nepoužitelné zbraně z druhé světové války, které tam byly zakopané u vnější části ohradní zdi dlouhé jízdy. Poslední z celkem 900 sovětských vojáků nakonec opustil Děčín 14. března 1991. A ještě ten samý měsíc mohli místní vidět spoušť, kterou tu Sověti zanechali, a zájem byl ohromný. Vzhledem k nepořádku a výraznému zápachu, který se ze zámku linul, se rozšířila fáma, že Sověti ze vzteku, že musí odejít, zabetonovali odpady. Pravda to ale nejspíš není. Hygienické podmínky tady podle všeho byly neúnosné i pro Sověty. V pětiletce 1990 až 95 tak bylo v plánu, že Československo vybuduje Sovětům nová kasárna a zámek převezme zpět do své péče. Není se zkrátka až tak co divit, že místní přezdívali zámku Žumpa. Když se podíváme na historické fotografie a videa, potom je skoro neuvěřitelné, že na zámku mohlo tak dlouho fungovat zdravotnické zařízení. A tato představa nabere naděsivosti, když dodáme, že v zámeckém areálu byla mimo jiné i porodnice pro manželky důstojníků. Pokud čekáte, že teď přijde happy end, že se našly peníze na opravu a zámku se vrátila jeho bývalá krása, tak jste až příliš netrpěliví. Jsme teprve na začátku 90. let a to byla doba šílených a ještě šílenějších podnikatelských plánů. Jako řada dalších zámků, i ten děčínský se tak měl stát hotelem. K tomu sice nakonec nedošlo, za to došlo ale k jiné, i když možná menší katastrofě. Dlouhá léta vojenského hospodaření se konečně projevila. A v roce 1996 se zřítila část jižního křídla zámku. Ale byl to zároveň takový vlastně dobrý počin, protože tím započala ta kompletní rekonstrukce. Tím vlastně se zámek dostal do havarijního stavu. Poukázalo se konkrétně na to, že ten stav je opravdu neudržitelný a že je potřeba sehnat finanční prostředky pro to, aby se začala rozsáhlá rekonstrukce, protože v té době už vlastně děčínský zámek vlastnilo město. Oprava nakonec trvala dlouhých 16 let, ale když se tady rozhlédneme, tak musíme říct, že to za těch 200 milionů stálo. Dlouhé desítky let armádního působení se ale projevily ještě jiným způsobem, který nejspíš čekal jen málo kdo. Místní se totiž odnaučili na zámek chodit. Já si myslím, že ho dlouhou dobu Děčíňáci nevnímali jako místo pro prohlídky, jako historický objekt. Dlouhou dobu Děčíňáci jezdili kolem zámku do práce, do škol, na nákupy a vnímali jí zámek jako budovu na skále, kam nemají proč třeba přijít. To se ale naštěstí mění a zámek tak žije nejen klasickými turistickými prohlídkami, ale také třeba koncerty, filmovými a dalšími představeními. A protože ze sálu, který byl tělocvičnou, je opět nádherný prostor, kde se navíc konají i taneční, tak si čím dál tím víc lidí mezi krok sun krok může říct, ale je tady krásně.